Tak jsem tady zase zpátky asi po 14 dnech. Na internetu jsem se dočetl velmi užitečné rady, jako třeba, že je musím všechny zabít. Tak se tím budu řídit. Jsem zvědavý, jestli mi to pomůže teda. Jo, a měl jsem si vzít prý raketomet, že ho budu potřebovat dál. Někde na něco, tak jsem zvědavý. Ale si myslím, že zase chcípnu. Jako vždy. Asi, odevři se. Asi budu muset udělat nějakou jinou taktiku. Jelikož už si to nepamatuju. Tak budu hrát nejdřív opatrně. Tak. A až chcípnu, tak teprve zkusím něco novýho. Dupe někdo? Nedupe. Ale ještě má přijít jeden, já to vím. Co to je? Dobrý, no. A našel jsem tady díru. Už je tady. Už ho slyším. Nejde, doufám, z druhé strany. No dobrý, no tak to bylo rychlý. Dobře, zkusím jinou taktiku. A to po karlovsku. Nevím, jestli už jsem to zkoušel, ale mám dojem, že ne. Tak co chci, co mám? Co mý krámy, tohle chci. Co chci potom ještě ostřelovačku. Co tohle to? A prd. Jo, tohle to chci. Rokádám. Nechci. Tak. Cedule? Aha. Tak, to by bylo asi všechno, co chci. Teď si do toho vemu náboje. Mňam, mňam, mňam. Sakra, to je ta sekací židle. No nic, tady ještě nějaký granátky. Stejně nikdy nepoužiju. Tak. Ta taktika po karlovsku bude velice zajímavá. Myslím, že skončí taky podobně jako všechny ostatní. Musím si nabít běhání. Ještě kousek. Já vlastně ani nevím, kam mám běžet. No, to je jedno. No jo, já věděl, že to nepůjde. Já věděl, že to nebude fungovat. Kde kdo? Ale docela žiju. Kdo mě nestřílej, dej ty paka. Kam, kam, kam? Sakra. Půjdu tudy. Je tu vypadá bezpečný. Chovám se za roh. Kdo mi to neběhá, já nemám ani životnost nic. Rakety? Nechte mě. Klidněte se. Já jenom půjdu pryč. Já skočím někam do lávy, ne? Ale bylo to zajímavý. Užil jsem díl, než jsem si myslel. No tak jak na to mám ale jít? Prakticky to nejde, po karlovsku to nejde. Ale já se tam půjdu podívat, teď vím, kam mám jít. Třeba takhle se dá někam proběhnout a tam od někuď je prostě vykosím. Takže já poběžím rovně. To není dobrý nápad. No jo, no. Tak takhle taky ne. Ještě jednou to musím prozkoumat. Půjdu tudy. Teď mě začnou zabíjet. Tady sklouznu takhle.
Ne, do toho ne. Tak znova. Ještě jedno. Tudy. Oni do mě začnou pálit. Já ho vyděsím takhle, aby do mě nestřílel. Třeba ho to vyděsím. Bože, já nic nevydržím. To mě teda opravdu zajímalo. Jestli potom zjistím, že se dá ta hra nějak safenout i mimo ty checkpointy, tak mě vomejou. Tak na to zase musím tou mojí taktikou, jo, to se mi teda nechce. Brokovnice, že bych si ji nechal, asi ji nechám. Co je tohle, to je tenhle krám. Raketomet. Krám nechci. Tohle chci. Takže raketomet. Ostřelovačka, brokovnice. Tenhle ten kulomet. Tak to by šlo. Teď bych si to třeba sejfnul, abych to tady furt nemusel nakupovat dokola, jak pako. Tak, mám všechno. Všechno mám, dobrý. Takže jinou taktiku už v zásobě nemám. Po Karlovsku to nejde. Normálně to nejde. Kdyby to aspoň pořádně běhalo, tak by to po Karlovsku třeba šlo. Tak pojď. Já se schovám, schovám se, schovám se. Tak. Rozkrájím parchanta. Jsi. Co je? Já nemám nabito. Co to zase bylo za trik tohle? Co to mělo znamenat? Bože. No jasně, jasně, zabij si mě, nevím kde seš, ale klidně mě zabij. Už no, se nemám vestu. Mu jinou zbraň a přidá mě tam ten dupač. Mi to říkám. Tohle to normální. No ještě jeden. Má náboje. Takhle to přece nejde. Dobře. Z dálky mě zabíjejí skákací opice. Zblízka mě zabijou dupačkáči. Já jim půjdu naproti. Neříkej. Ty si mě zahlíd. Šlo na tebe. Opičáka vyděsím. Kdyby po mně nestřílel. Dobrý, no. Tak já nevím. Nevím, nevím, nevím. Teď nechci furt nakupovat jak pako dokola. Já opravdu, kdo tohle to vymyslel? By si to měl zahrát taky, když už to někdo vymyslel. No. Mám 100 nábojů. Jak to, že předtím jsem neměl žádný a nabíjel jsem v půlce? Jsem to jako všechno vystřílel najednou. Sežeru všechno. Tohle si mám šetřit. Tohle mi na nic. Ještě to mám takhle blbě rozházený. Ne, dobře. Brokáda. Zatím tohle. Že pohnu jenom dopředu a mám brokádu, no. Jasně, je propatný. Už se těším, až to dohraju a zahodím to. Pojď, ty. Dělej. Být onem. O, se zavřelo.
Jasně. Kde je někdo? Vím, že tamhle je ten pičák. Haló, dupači, pojďte. Jo, já musím změnit zbraň, aby on přišel. Schválně. Už jde? Už jde? Jdou dva. Ježíš. To bylo to. Hezký posest tohleto. Hezká poloha. No, dobrý, no, tak co dál? Ještě někdo? Změním zbraň. To je naláká. Nic jo. Dobře, uvidíme. Tak kde je? Co to? O jednoho míň. Ať uhne s tím zadkem, sakra. Tamhle býval taky někdo. Někdo tam chrochtá. Ale nevidím ho. On asi vidí mě. Au. To je dobrý, no. Všichni mě vidějí, nevidím nic. Tady tu stojí zadek. Tak kde je? Tady už je mrtvej. Někdo mě evidentně vidí skrz něj, asi. Otevři. Co je tohleto za hru? Nic. Taky nic. Slyším nějaký divný zvuky. Co mi vůbec nelíbí. Takhle tady budu celý den. Ale ten po mně nestřílel. Asi začne. Tak kde je další? Brejle. A tady něco chrochtá. Ale k ničemu. Ježíši Maria, jdi pryč. A tady prostě nic nevidím. Jak vystrčím zobák, tak přes něj dostanu. Ještě se mi tady zavřou dveře určitě. Když se nemohu schovat. A mě ty vopičáci. Musím prostě pomalu jít a rychle umřít. A nechci. Proč jste na mě tak zlí? Úplnou životnost bych tady mohl dostat za rohem třeba. Ale to ne. A nic. A je jich tam hromada, to vím. Musím pomalinku, no. Se na mě vyřítěj, tohle už se mi určitě zavřelo. Už se mi to... Nebudu se starat o dveře. Nejhorší je,
všichni o mě vědějí. Teďka teda podle ukazatele o mě neví nikdo, ale... Někdo tam je. A už o mě někdo ví a já o něm ne. To není dobrý. To není dobrý. Už o mě neví, jo. To jsem z toho blázen. Jdu takhle krajem. No, už po mně šije, už po mně šije. Odkud to jde? Tamhle skáče. Opičák. Já se vidím prd, trefil jsem ho. Asi jo, no to je ten starý. Snad jo, vypadá, že je klid. No. Tak zase pokračujeme o kousek dál. Co ještě mě nikdo nevidí, nic, nic, nic. Tady za smrad. Odněkaď oni vylezou. Už. Kde? Tamhle raketák. Ten je hodnej, to se nebojím. O. Proč bych ho zabil na dálku? Opičák. Nabít. No, ať to říkám, už mi zavřeli dveře. Raketák, opičák, no jasně, všichni. To není dobrý, to není dobrý. Prčic, opičák blbej, kde je? On se mi to odebřelo. Přijde. Musím ho rozmasit. Kudy přijde? Dupač. Kudy asi může přijít? Asi zprava. Slyším ho zprava? Jsem ho načal. Asi si stoupne takhle blbě. Padni. Tak. Žiju. Ještě žiju. Co to bylo? Nabít, říkám. Tak, teďka nabít tohleto. Ještě si můžu jednou vystřelit. On tady zase nebude, viď? No jasně. To byl on? Ne, to byla jiskra. Prčic. Opičák je horší. Tak nabiju, no. Tam taky něco lítá, nevím, jestli to je jiskra nebo opice. Tak. Za chvíli mě sejmou a budu hrát zase půl hodiny tady tu plíživou akci, ne? Bytečně. Ještě nikdo neslyší. A, už někdo začíná slyšet. Tak kde pak seš? Skočí za krk někde. Už to vidím. Ale bych mohl odbouchnout. Tu nádrž nahoře. Co to je? Opičák. Mrtvej opičák. Bojím. Tady spadnu do lávy ještě, ne? Teď mě trefí raketa. Stane něco smrtelného. Že by tady už nebyli. Já bych se nezlobil. Hlavně bych byl rád, kdyby se to konečně sejflo.
což se tady na planině asi nesejfne. Co je tamhle to? Strom. Říkejte, že je tady takový klid. To je podezřelý. Stačí jedna opice, udělá piv, páf a je po mně. Už známe ty jejich triky. Zdá se to v pohodě. Rychle zalít do dveří, sejfnout. Sejfne se to? Nebo na mě někdo vyběhne? Sejfni se, něco tady chrochtá. Ono se to nesejfne. To nikam nevede. Nic není. Rozbitý. Prázdná díra. Ah, lékárnička, aspoň něco. Abych si sice potřeboval vestu, no, ale... Výtah, pane bože, sejfni se! Co je? Co to znamená? Pusťte mě dovnitř. Ze mě dělají srandu. Co to má být? Použít výtah? To je jako co tohleto? Jako odměna za to, že jsem to přežil? Tak se to tady sekne nebo co? Zabijí Doyla. Proč jo? A tom nepotřebuji jít. Co to? Jsou zase ty dveře, oni tak divně chrochtají. Se vždycky leknu, že někdo jde. Kostej projdu, zabijou mě. Můžu jít znova, že jo? Protože tamhle určitě nic nebude. Jo, počkat. Aktivuješ výtah. Neaktivoval jsem tenhle náhodou. Opatrně. Nebijte mě. Jsem se leky zbraně na zemi už. Co to? Byla to jiskra nebo? Někdo střílel. Doufám, že jiskra. Takže já jsem jako aktivoval tam tím tlačítkem tenhle výtah, jo. A proč tam byly ty dveře, které nikam nevedly? Kde je východ? Tady? Nechte mě. Jsem schovaný. Tak co? Nesejme mě tady nějaký výbuch? Radši půjdu jinudy. Bych opravdu nepřežil. Tam něco chrochtalo, doufám, že to chrochtalo je vnitř. Mohl vystřelit, ono by to bouchlo. Třeba by to někoho zabilo. Jestli to bouchne. Aha, ono to nebouchne, no. Tak nic. Tak si vemu třeba tohle. A půjdu asi sem. Ukládám hru. Konečně. Přežil jsem to. Přežil jsem to, už můžu umřít. Už je to v pohodě. Ah, ježišmarja, to bylo peklo. Takže tamhle jsem přišel, teď můžu jít na tři místa. Tam něco chrochtalo, tak tam nejdu a půjdu sem. Doleva. Tomhle říkají běžení, jo to. Tohle rychlý běžení. No, nevím, no. Mám trochu jiný představy o běžení ve hrách. Takže jsem sem šel úplně zbytečně, dobře. Možná bude zbraň od té mrtvoly. Dobře, jak já to ještě prozkoumám, no, když jinak nedají. Někam vede. Nikam to nevede.
No, jde to tamhle. A teď na konci mi řeknou, že to nikam nevede, opravdu. Tak fajn, musím jít zase zpátky. No, se rád procházím. Už nemám běhání. Jsem zapomněl, že tahle hra neodměňuje hledače skrytých míst. Tam vůbec nemusel chodit, jo. Tam bylo schovaný něco, nějaký dáreček. Ne, prostě nic, jenom schovaj tam nic. Ježíš, to je tak pomalý. Já stejně vím, že mám jít tam. Ale já půjdu ještě sem. A tam to taky vypadá, že to někam vede. Uvidíme. Si tady tím zdřímnu, než tam dojdu. Co to je? To někdo zpívá? Jak se mu to zpívání zadrhlo? Sakra, těch tady je. Au. To bylo uvítání pěkný. Co zase je? No, nahrát. Takže tam víme, že je uvítací výbor. Kudy jsem to přišel? To je celý tudy. Tam nic nebylo, tam je uvítací výbor. Co je tady? Aspoň můžu běžet. Teda tady asi taky nic nebude, jo? Proč sem jdu, když vím, že když tady nic není, tak tady nic nebude. Nebudu hledat tajné chodby. Nejsou tady. No, už se nemůžu běhat, já počkám, to je hrozný. To je hrozný. Kdybych se blížil, tak je to ještě pomalejší. No, to moc ne. A tady bych mohl jít po těch obloucích. Samozřejmě nemohl, to mi hra nedovolí, že bych to nějak proskočil. Abych si něco užil. Ne, musíš jít prostě tudy jak lama. Co když já jim tam pošlu dárek? Jaká hlava by měla vykukovat, ne? Někde. Kurňa. Víte mi nějakou zbraň, kterou můžu střílet normálně? Třeba tuhle, tak. Ježišmarja, já jsem se ho lék. Byl nějaký rychlej. Tak tohle je ta věc, ta část, kdy mám tam střílet. To jsem taky čet v tom návodu, nevím, mezi nějaký barely, že mám střelit pár raket. Si nabiju, můžu přitom chodit, doufám, můžu. Dobrý. Střelím tam teda pár raket. Máme taky. Ježišmarja, oni odpovídají. Dobře, chtěli jste to. To zase je sakra. Kde jsem? Tady jsem. Tam jsem šel. Ne, jsem. Je to úplně jasný, ne? Musím jít blíž. Oni jsou pak víc zmatený. Tak zakuckej se. On nekucká. Dneska na to zapomněl. Ale takhle to prdnu tady do té mezírky. No víš, že jo. Granát! Jak mi může hodit granát na hlavu, když jsem pod ním někde? Musí v bloučkem snad ne. Zase pod vody. Co když to vypálím odsaď? Co na to řeknou? Probudím je? Neprobudím. No, blíž, no. Oni už si nespívají. Už se něco děje. Půjdu blíž, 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 blíž.
škoda.